Jednou z hlavních postav ve Zlíně Sdružení Repelent 21 je písnička Sigi Horvát, který doprovází naše akce od začátku a během celého Palachova týdne. Já vás zdravím ještě jednou. Chodit do Prahy, vyprávět, že komunisti škodí naší zemi, je opravdu jako, já nevím, co zbytečného. Tady v Praze ten problém nemáte. Komunisti samozřejmě k tomu máte, ale drobnější a jiný. Dneska jsem četl zrovna vyjádření Pavla Béma, který se vrátil do klubu ODS, s tím, že je potřeba lepší program, aby ODS znova prorazila. Je potřeba méně Bému pro Prahu a méně komunistů pro celou naši zemi. Palachův týden měl samozřejmě jeden velký a důležitý záměr. Chtěli jsme objet celou republiku a sjednotit, poznat se s lidmi, kteří na těch krajích protestují stejně jako my ve Zlíně. Tak jsem naložil dodávku, vzal jsem do toho aparaturu naší klec, naší šibenici, která je plně funkční a může každý komunista nebo příznivec KSČM si ochutnat, že komunismus není jenom rohlík za 30 halířů a pivo za 2,50, ale i pro vás za názor. Poslední pohled na tento svět přes oko téhle šibenice, nebo respektive dalších ještě vylepšených verzí, kdy na Pankráci u vás vymysleli takzvanou trhačku, kterou zkoušeli na Zbyňkovi Janatovi a Vaškovi Švédovi ze skupiny Bratří Mašínů, tak poslední, co viděli to oko, tak to bylo 248 lidí, kteří se přes ní podívali, přes šibenici. Téměř tisícovka lidí byla roztrhána psy, spálena na elektrických drátech a postřílena jako zajíci, jako divá zvěř, i ke které té by to bylo neúctivé, za komunistů, když chtěli opustit ten socialistický ráj. Jediné, čím se provinili, že nechtěli žít v totalitě. 4,5 tisíce lidí zahynulo v pracovních lágrech. Přes 200 tisíc lidí bylo mučeno, vězněno během 41 let, kdy se zde vyhlásilo jakési vítězství pracujícího lidu. Prosím vás, tenhle systém samozřejmě není pro pracující lid. Tenhle systém je proti všem lidem, kteří chtějí žít svobodně, demokraticky a poctivě, bez lži a nenávisti. Bylo avizováno, že jsem písničkář, tak promluvím jednou písní. Před 15 lety jsem napsal písničku, které jsem dával slovy klasika rok, maximálně dva. Bohužel ta věc je čím dál aktuálnější, mrzí mě to, byť bych jako písničkář měl být šťastný, že je něco, co neustále nestrácí na významu. Posuďte sami infekce doby. Tak už jsou tady, stejně tak jako kdysi, kupředu zády, samet a kompromisy, a plán se daří, snadnou si kořist dělí, na místo tváří, koukáš jim do prdelí. Jsou tu snad navždy lháři a sliby leví, pod rouškou pravdy křivá se huba šklepí. Infekce doby, nadvláda uniformy, na čtyři doby, z reformy do reformy. O tom, jak žít si budem v zemi svobodných. Tisíckrát státu svým jsem snil a hrdej byl. Tohle je našim snům tak málo podobný. Pravdu zas někdo ošiděl. Neřád, co škodil, rudej byl za husáka, bundošku shodil a máme socdemáka za svýho fleka. Klidně zas bráchu udá, sladké jak veka, pod kůrkou šmejt a zrůda, upřímnost masky, s odvahou anonyma, z pravdy a lásky. Nadělá homonyma a svidí šašky, z vyžilých ženských dámy a tyhle splašky jdou do Evropy s námi. O tom, jak žít si budem v zemi svobodný. Tisíckrát státu svým jsem snil a hrdej byl.
tohle je našim snům tak málo podobný. Pravdu zas nikdo znárodil. Ale ještě tu Vašek, Vašek Havel, hurá! Pozdě mi svítá, co umí kariéra, na hradě vítá soudruha premiéra. Viktor Kubistří, v uších mi klíče zvoní, tak proč jsme v pytli a za bodou jsou oni. Upřímnost masky, s odvahou anonyma, z pravdy a lásky nadělal homonyma a z lidí šašky a z komediantky dámu a mezi splašky pej král panici padámu. O tom, jak žít si budem v zemi svobodný. Tisíckrát státu svým jsem snil a hrdej byl. Tohle je našim snům tak málo podobný. Pravdu jsi Vašku uhodil. Pro tebe, táto, a pro svý děti malý spláknu to vláto, jak jsme si vždycky přáli, vždyť máme právo. A co mají vlastně boji, lži dává sílu, kdo se říct pravdu bojí. Upřímnost masky, s odvahou anonyma, z pravdy a lásky nadělaj homonyma a s lidí šašky, s vyžilý štětek dámy a prázdní tašky a uplakaný mámy. O tom, jak žít si budem v zemi svobodný. Tisíckrát státu svým jsem sněl a hrdej byl. Tohle je našim snům tak málo podobný. Zase nás někdo ošidil. Když pravdu znárodnil, do tváře uhodil. Děkuji vám.